No, tak jo. Ahoj. Ahoj. Tak my jsme se rozhodli natočit challenge a jinak se omlouváme, že jsme nenatáčeli, protože my jsme natáčeli už jeden challenge, ale ten nám nešel. Bože, kdyby měl strašně mocnou hlavu. No, tak ten nešel, tak to se omlouváme, tak ho natočíme znovu. A jinak asi nejspíš vezmeme med na obličej. Nechtěl jsi ten kečup? Med nebo kečup, to ještě nevím. Možná oboje. Pak dáme mouku. Pak vypijeme mlíko, kečup a skořicu jsme minule, myslím, pili. Jo, skořicu jsme pili. Jako mlíku. A pak ještě... co to bylo? Snědli jsme lžičku z kořice, což ona dala. Nechápu, jak to někdo může dát. Ale dala to. Ode mě má potlesk. A ano. Díky. A pak jsme snědli mou kůžičku. Ano. No, tak a to asi teď něco přibližně takového uděláme teď. Tak to je asi tak mě. Jdeme na to. Tak, jdeme na to. Ano. Tak máme tady pití na zapití. Já se napřed napiju ještě. Vypít? Takže jsme se napili. Dobrý. Takže, co dáme první? Asi med. Ona nemá ráda med, jo. A pak mouku. Kvajtka. Jdu trochu dolů. Minule jsme to točili aj venku, ale teďko taková zima. Ne? Tak jo. Tak jo, začínáš. Nesmějte se, laskavě. Nemáš kolíčky? Co? Jo, tak. Ne. To ne. Mám. Tak jo, už po druhé. No, nějak by to video nebylo dlouhý. Já jsem s ním. Ne, počkej, budeme jako v americkém fotbalu. Tak si uděláme takový, jak... Dobře, já jsem ti to mám udělat od triko. To bude od triko, ani tak. Takový malování. Musím kupovat tušku a tak. Make-up level 100. Kájo, tady máš radu, jak se líčit. Abys... Ježiš, už to cítím, ten med. No já doufám, že jsem dande. Ano, můj bratříček dande a bude se dívat. A udělá si challenge náma. No. Dělám pusu, pojď. Mám odmezit. Vlasy. Bosa, knírku. Mastejč. Ok, já vy. No. Tady mám hovno, ale tady mám ještě větší. Musím podívat, jestli to má. Jo. Ještě trochu tady. To nejde vidět, ale máme tam toho docela dost. Fuj. Fuj. Mami, za co? Je gogo. Ještě na ouška. Já budu mluvit jako idiot. Nebo spíš já mluvím jako... To... Nevadí. Ne. Co to dotírej, jo? Normálně. Jo. Tentokrát tam dáme minimouky radši. Jo. A dneska jdu já první. Teď ti to dali, ti to spadne. Tak nikdo nemůže mít rád med, prostě chápete to? Med, sladký med, o bože. Tak já si to lík. Já začím. Jo, ty vlastně. A dě mouka.
Já se asi odešu. A to mám jako tam strčit hlavu, jo? Máš tam tak. Můžu? Tři, dva, jedna, teď. Fuj. Já vypadám jak Santa. Fuj, Matt. Ne, já vypadám jak Santa. On se tam dělá. Dobrý, pak to budeme muset smíst. Musíš to oklepat. To byla jak hopsulka. Ještě, že nemám, tak bych měla rozpuštěný vlasy, že by to dobře. My jsme chtěli kečup. Ne, to vlastně z toho až potom. Niken. To až potom. Víš to, že tam toho máš víc než já. To se už vsáklo, víte? Pucka je víc odvážnější. Mě to nevadí, mě to baví. Lechta. Letní medvědí. Ježiši. Ježiši, já mám rýbu. Nemůžu se zemí smrkat. Z tebe to úplně teče normálně. Nemám mě to rádo. Tady si to ještě teče. To máš jak pleťovou masku normálně. Normálně, ale tenhle challenge je rychlejší, než co jsme dělali předtím a nešel. Já budu mít rifle do toho. What the fuck? No, takže. Pryč. To nějak trochu smetem. Oh. OK. Fuj. No, tak jo. To jsme to chtěli teďko. Tak jo, lžičko mouky. No a to uděženo, ty. No, snaž si to nevyplivnout, jo? Když už tak někam do toho, jo? Víc nedám. No, se to zdá jako málo. No, tak jo. Dáme si to navzájem do pusy. Ne. Ty tam to máš za víc. Tak si to vidíme. No tak snad ani. Já ne, tohle nedám. Mě by bylo špatně. Ale co dávám? Jo? A teď to mám mi nalepený na zuby a po celé hubě. Máš přebarvený rovnátka. Vem si zubama mega. To jsem já dělat. Tak jo. Skořice. To skoro neznám nikoho, kdo by to snědl. Někdo to jenom požmíkal a pak řekl, že to nejde sníst. A jakože to vyplivl. Ale musím uznat, že ona to udělala. Tady někde bude video. Ne, radši ne. Já nebudu riskovat a dám si asi tak přibližně tady, jo. Ale jako... Kudy má? Tady mi něco kapu, myslím. Ty tam můžeš popodrubit. Takový mega make-up. Boří vám šička kochtičku. No mám tam trochu mouky, no. No, můžem. No? Počkej, já jsem si chtěla peknout. Ne. Proč to tam máš tou míň? Já si tam dám víc. Štík. No tak jo. 3, 2, 1. A brčím.
To pálí. Mám plnou hubu. Ah. Tak bych měla pojít. Ty zuby. Ukáž mi. Já to snědla. Já jsem dobrá. Poprvé, co jsem šla na skořici, jo. Už se furt smolí zvotat med. A taky bez pití. Je to matrožnická. A my se toho nedávíte moc, to byste fakt nesměli. Ale radši to vůbec nedělejte, jestli jste magluři jako mý. Tady je med, mňam. No. Papěsím to. No. Tak jo. Teďka bude napřán jedné holky. Měl to být rečetový proplat. Jo, a chci vám říct, že minule jsme dělali... Co to bylo? Myslím, to byla... Sůl, mlíko a kečup. A z kořice. Ne, kečup tam byl. A chili. Jo, a chili. A to se nedá u děcka. Ne? Její pesto se vypil. No, bože. No, takže. No. No, a teďko dáme kečup. Jo. Počkej, tak počkej, to se. Ježiš, mi se to napadlo, co? Co? To nevidíte, myslím to. Ale, jako to je. Tu budeme dělat těsto, můžeme dělat perníčky, takže dívejte. Příště video bude, jak se dělají perníčky. A jinak jako příští video nevíme, co bude. To stačí. Jo, to jsem udělala já, mě totiž ten kečup, já jsem to obrátila, mě to se to bude dělat. O, tady to teče. No, mlíko. Jsme od krve. Teda aspoň ty. Buďka si někam strkala prstníky. Ups. Upsi moje. Na to bacha. Dáme to na X? Možná. To přesně, aby si neřekla. Ještě já to. Ježiši, trošilinku, prosím tě. Nedá si to lžičku radši? Počkej, kakajíčko. Mám tady? Stačí! Pro mě, já si dám taky přidám, počkej. Ještě na kameru to ukážeme. No se tam drží. To nepovíde. Jo, jde to vidět. To tam vypadá zvláštně. Teď to ještě rozmíchat, to nejde, ono, jak je to studený, tak se to drží nahoře. Minulé to chutnalo jak kakao, normální kakao, ale kečupový kakao. Jsi blbá kakao. To mám na šátku. Fuj. Dáme to na X? Počkej, já to ještě nemám rozmíchaný. Taky ne to nemde, to nerozmíchá, ještě bych musela podupat. Ježiš, ještě jsem to začínal plazet, jak krátery. Čokopí do Emíko. To je Emokino, vole. To je jedno, jo. Emíko. Já říkám Emíko. Počkej. Tak jo. Jestli mi po týmhle někdo dá pusu, tak jako... Ne. Půčka vyhrála. To je... Fuj. Dneska jsme tam dali moc kečupu. A mi to přijde jak stejný minule. Vole, já jdu zítra k zubařce. Jdu zítra na rovnátka, vole. Na tři. Jestli mi chodíme na tu 10, tak...
Teďko mě, protože bratrovi už budu sundávat. Tak jo, počkej, mě přijde. Beach Rates take a bow. How are you? My name's Pete Tong. This is stage two of 12 hours of dance music on the best radio station on the planet. Welcome to the weekend. You just heard the mighty Storm Queen, and this is a world premiere from a beachy. We are Bye. Bye.